1997, 2010 a 2024. Třetí povodeň v novodobých dějinách Bohumína a u všech tří byl starosta města Bohumína Petr Vícha. Dobrý den, vítám vás. Dobrý den. Rozhovor natáčíme zhruba 2,5 týdne po povodni. Už je, dá se říci, Bohumín z toho nejhoršího venku? To si myslím, že nelze v žádném případě říct, protože zatímco v těch prvních chvílích se zachraňovaly životy, tak potom přišly další fáze a my jsme teď ve fázi, kdy ještě pořád v některých místech odčerpáváme vodu, protože neklesá, jsou tam nějaké laguny. Na mnoha místech svážíme odpady a to předpokládáme, že budeme svážet až do konce října. A problémem je teplo, teplá voda tady v centru města, protože bylo zaplaveno spousta kotelen a rozvodných stanic. No a v těch městských částech, tam si myslím, že to bude boj přes celou zimu, protože jsou zatopeny mnohé domácnosti, byl zatopen třeba i jejich kotel, takže to je velký problém a bude to dlouho trvat. Vraťme se ještě do 2. zářijového týdne. Co říkaly prognózy a hlavně, jak se vyvíjely prognózy, kdy bylo jasné, že se Bohumín znovu ocitne ve velkém pod vodou? Ty prvotní prognózy byly, že bude 850 kubíků na Odře a asi 400 na Olši, což by znamenalo, že by nemělo dojít k ničemu dramatickému. My jsme přesto ve spolupráci s našimi lidmi z životního prostředí a z hasiči prošli všechny vodní toky. Například na Olši byl velký padlý strom přes celou řeku z polské strany. Povodí odstranilo jeho velkou část, ale hasiči a potom i hasiči z Kopitova odstranili celý zbytek. Tak jsme si mysleli, že jsme na to celkem připraveni a že by nemělo ničemu dramatickému dojít. Bohužel došlo. Kritická byla neděle 15. září a noc na pondělí 16. září. Kam až se voda nakonec v Bohumíně dostala? No nakonec se ukázalo, že se to velmi podobalo tomu roku 97, kdy také prognózy byly takové, že tady na náměstí můžou stát auta. A i teď se pak obrátily ty hydrometeorologické podmínky a ta situace začala být dramatická. V té chvíli, kdy jsme viděli, že stoupají ty prognózy, tak naši policisté, státní policisté a hasiči šli do městských částí a vyzvali lidi k evakuaci. No a ta voda nakonec dostoupala zase až tady na náměstí. A my tam máme cedulku z roku 97 a ta voda tentokrát byla jenom asi o 30 centimetrů níže. Voda i teď v roce 2024 doslova ochromila, paralyzovala město. Jak dlouhý je seznam těch potíží, které způsobila? Zmiňme alespoň bodově některé. No, to je samozřejmě, to má svoje fáze. V té první fázi se zachraňují občané. Perfektní práce hasičů. Někteří lidé se nechtějí evakuovat v té první fázi. Potom volají, že tam už nechtějí být. O toto je komplikovanější. Máme evakuační střediska, ta se musela také potom přemístit. Potom bylo třeba zajistit zásobování vodou v těch vyšších patrech, protože nebyla elektřina. A tak postupně nastává fáze, kdy voda už opadá, je třeba zorganizovat čerpání vody, je třeba zorganizovat dezinfekci. Tu jsme dostali z krizového štábu, dostali jsme ji i od dárců, takže ta se distribuje do těch jednotlivých domácností. A teď nastává fáze vysoušení domácností a odvozu odpadku. A podotýkám, že to, co je úplně stejné jako v roce 97, to je ten problém s elektřinou. Tehdy, pokud si pamatuju, tak nebyla elektřina 14 dní. Tentokrát jsme měli velký tlak na ČES, aby se to obnovilo dříve a zhruba po týdnu se to podařilo. Ale ukazuje se, že naše závislost na elektřině oproti tomu roku 97 je mnohem vyšší. Tehdy bylo ještě spousta lokálních kotelen, dneska jsou všechny kotelny, které jsou závislé na elektřině. Takže ta struktura těch problémů je teď trochu jiná, než byla tehdy. Ale s těmi následky, stejně jako tehdy, se budeme potýkat měsíce, ba někdy i roky. Pro vás osobně to jsou ve funkci starosty už třetí povodně. 97, 2010, 2024. Jak se starostovi města na soutoku dvou velkých řek řídí krizovně město, když právě nefunguje elektřina, nejde internet, nějakým způsobem kolabuje mobilní telefonní spojení, vypadnou vysílačky? V roce 97 jsme měli krizový štáb při svíčkách,
My jsme tehdy měli 2 nebo 3 mobilní telefony, ty byly úplně v začátcích, protože vypadla elektřina a vypadly i ty sítě, tak v podstatě jsme je nemohli používat. A tehdy perfektně fungovali městští policisté, kteří s pomocí vysílaček si každý sedli do jednoho hasičského auta a organizovala se evakuace a pak i následné distribuce potravin, vody a tak dále. Takže ta koordinace byla závislá na těch vysílačkách. My dneska už jsme moderní, všichni máme internet, všichni máme mobily, ale když to všechno vypadne, tak jste skoro víc bez ruky než tehdy, protože už nemáte ani ty základní zdroje informací, které byly předtím. A informace, to je to, co si myslím, že pro ty lidi v těch krizových situacích, kdy zhasne úplně celé město a pod okny vidí vodu, tak to je to nejdůležitější. V tom případě musím říct, že jsme se vrátili o 30 let zpátky a opět to byl problém. Voda opadla, život jde dál a lidé se začínají ptát třeba na protipovodňová opatření. Od roku 1997 stát i město dohromady investovali miliony, stovky milionů korun do protipovodňových opatření a hrází. Otázkou je, zafungovaly a jsou dostatečné? No, oni by s velkou pravděpodobností zafungovali, kdyby byli kompletní, ale protože chybí hráz v Pudlově a protože nebyla dokončena ta hráz navyšující ochranu dálnice, tak když máte z 2/3 všechno chráněno a mezi tím máte díru, tak tou dírou ta voda nateče. My když jsme si to teď hodnotili předběžně s vedením povodí Odry, protože stát bude vypracovávat nějakou hydrometeorologickou studii, která řekne, jaké ty záplavy byly, jaké byly záplavové mapy a co fungovalo, co nefungovalo, jaká to byla vlastně voda, tak povodí Odry konstatuje, že to byla voda na hranici 50 až 100 leté vody. Na 100 letou vodu by ty hráze pravděpodobně zafungovaly, možná by se někde místně lehce přelily, ale centrum města Pudlov, Starý Bohumín a Šunichl by s velkou pravděpodobností, kdyby ty hráze byly kompletní, tak by byly o hodně více chráněny. Bude ve hře v těch následujících letech třeba v některých místech, například Šunichl nebo Starý Bohumín, hráze upravit, prověřit, jestli opravdu stačí ta jejich výška? To závisí na tom, jak dopadne ta studie, ale povodí Odry si myslí, že když bude dostavěna hráz v Pudlově a když bude definitivně dostavěna ta ochrana, kterou rozestavili u dálnice, tak by ty hráze měly být dostatečné. A ono to není tak, že by bylo možné si říct, tak teď by bylo třeba na 100 letou vodu, se to bude přepočítávat, zvýšit všechny hráze o 10-20 cm. To ani technicky není vůbec možné, protože na to máte dimenzovány i mosty, silnice, všechny ty další věci. Že příroda bohužel někdy může být silnější. Ale jsem přesvědčen, že kdyby ty hráze byly kompletní, tak by k takové tragédii nedošlo. Škody se sčítají, jak velké jsou první odhady stran poškození majetku města, poškození majetku obyvatel, vůbec zaplavených domácností? My odhadujeme ty škody na stovky milionů korun. Předběžně, když jsme byli dotazováni, tak říkám 500 000 000, a to proto, že když máte stovky zaplavených domácností, a my jich v této chvíli evidujeme téměř 400, které měly v obytných místnostech, a vynásobíte to milionem, k tomu přičtete 100 milionů odhadovaných škod města, a teď máte ještě podniky, podnikatele a budou i následné škody. Bude třeba odvést ty odpady. Nemocnice, když nemohla nějakou dobu fungovat, tak nebude mít tržby. Tržby nebudou mít ani ty podniky, podnikatele. Takže ty škody budou ještě pravděpodobně vyšší. Kapitolou samou o sobě je obrovské množství odpadu. Je třeba také zdůraznit, že část obyvatel nějakým způsobem tu pomoc města zneužilo a na ty hromady hází i věci, které vůbec se záplavami nesouvisejí, ale tak to zkrátka přináší život. Jak velký objem odpadu po těch povodních může být a je kam ho vůbec v možnostech města uložit? V roce 1997 jsme svezli 16 000 tun odpadu, což je asi 2letý svoz. Myslíme si, že to teď snad nebude až tolik, ale přesto předpokládáme, že to bude trvat asi měsíc do konce října, takže žádám občany o trpělivost, ty hromady prostě podél těch silnic ještě nějakou dobu budou. A naším problémem samozřejmě je kapacita skládky, která měla ještě 2 roky fungovat a my ji zaplníme teď hned.
Ale chvála Bohu, že tu skládku máme, protože v těch městech, kde ji nemají, tak musí někdy dělat nějaké mezisklady a svážejí ty odpady na nějaké provizorní místo, odkud pak zase nákladně je budou muset někde na skládku odvést. Desítky lidí, a jsme posíleni o jiné firmy, tak svážejí ty odpady dnem i noci, dalo by se říct. A naším úzkým místem je samozřejmě kompaktor, což je takový obrovský buldozer, když to řeknu zjednodušeně, který musí ty odpadky na naší skládce rozhrnovat a upravovat to místo, tak aby tam mohlo zase další auto najet. On nám dokonce skolaboval, ale podařilo se jej opravit a my jsme pro jistotu objednali, tuším s Příbrami by ho měli přivést ve čtvrtek druhý kompaktor. Oni zase musí vyřídit dopravu nadměrného nákladu přes celou republiku. A pak budeme mít jistotu, že kdyby skolaboval ten náš, tak máme nějakou náhradu. Pokud jde o pomoc, ať už materiální nebo v té další fázi finanční, tak dostává se takové pomoci Bohumínu v dostatečném množství. A pokud jde o finance, tak dostanou se i k třeba zaplaveným domácnostem? To je velmi složitá otázka. Myslím si, že se projevila opět velká solidarita. My máme avizované mnohé finanční příspěvky od měst, které mi volají a chcou nám pomoct, ale tam je to věcí, že musí to schválit zastupitelstvo a ty prostředky přijdou. Hodně nám pomohli i jednotliví občané, firmy. Dostali jsme i dezinfekční prostředky a další potřebné nářadí, takže v tomto si myslím, že je to v pořádku. Od krizového štábu i od jiných organizací, ADRI a tak dále, získáváme vysoušeče, pod těch je velký zájem. A stát avizuje nějakou finanční pomoc. Oni budou ještě rozhodovat o tom, jakým způsobem ji budou distribuovat. Uvažuje se i o finanční pomoci jednotlivým domácnostem, což nebude jednoduché, to říkám dopředu, distribuovat, protože kdo určí, kdo měl vodu jenom ve sklepě, kdo měl vodu v domácnosti, kdo měl vodu v domácnosti, ale má kde bydlet, kdo je pojištěn, kdo není pojištěn, kdo využil té jednorázové pomoci od úřadu práce. Takže to není potom úplně jednoduché takovou to finanční pomoc distribuovat. Ale myslím si, že každá koruna těm domácnostem, které to potřebují, bude dobrá. Jaké problémy teď v nejbližších týdnech, měsících budou řešit domácnosti v centru města a v městských částech? Protože z mého pohledu jsou to opravdu dva poměrně odlišné světy, byť každý z nich má své problémy. Myslím si, že hůř na tom jsou ti v těch městských částech, kteří měli zaplaveny domácnosti a třeba nemají v tuto chvíli možnost někde bydlet. A budou muset ty své domy vysušovat a bohužel na rozdíl od roku 1997, kdy povodeň přišla v červenci a bylo před námi krásné léto, tak teď je to nevhodná doba, protože už začíná být zima, ono to nebude schnout a bude to problém. V centru města je ta struktura jiná. Naším cílem je zajistit pro ně postupně teplou vodu a teplo. A při vší úctě k těm domácnostem musím říct, že můžou být rádi, že nemají zaplavenou domácnost. Oni jenom v tuto chvíli nemají teplo a teplou vodu. Takže narůstá určitě mezi nima nervozita. Jedna paní mi říkala, kdy už bude teplá voda, já mám být první kategorie, to já vám nebudu platit nájem. A snažil jsem se jí vysvětlit, že je to samozřejmě problém, že desítky lidí na tom dnes a denně dělají a že to může trvat třeba 14 dnů, 3 týdny, než se podaří tu techniku zajistit, ale pořád je bez škody v domácnosti, zatímco mnohé jiné a jejich stovky domácností nemají vůbec nic. Je to obrovský tým lidí, který se podílel na tom, aby Bohumín přečkal povodně. To jsou stovky lidí, kteří byli v terénu, v sociálních službách, v zdravotnických, policisté, strážníci, hasiči a tak dále, dobrovolníci. Lidé, kteří poskytují psychologickou péči lidem, kteří Bohumíně potřebují, to už je více než 200 bohumíňáků, kteří vyhledali tu přímou krizovou intervenci. Jste pyšný na ten tým lidí, který to zvládl? Byť samozřejmě vždycky jsou věci, které se dají udělat lépe. Já musím říct, že to je věc, která je podobná tomu roku 1997. Na tom krizovém štábu našem zůstala spousta lidí, kteří tam vůbec nemuseli být. A oni přišli dobrovolně, oni tam trávili noci a oni přiložili ruku k dílu. A jak jste řekl, je to stovka lidí, jsou to stovky lidí, kteří bez jakéhokoliv nároku na jakoukoliv odměnu, tak věnovali své úsilí tomu, aby těm ostatním lidem pomohli. Samozřejmě jsem na to moc pyšný.
nesmírně si toho vážím a měl jsem slzy v očích, když jsem viděl, jak mnozí lidé, kteří měli zaplaveny své vlastní domácnosti, hasiči, pomáhali jiným a až na poslední chvíli odkladali potom to řešení těch svých vlastních škod. Těch dobrovolníků je tolik, že to nelze ani vyjmenovat a opravdu nesmírně si toho vážím. Co jsme v roce 1997 neměli, byly ty stanice, které jsme zřídili, kde si lidé chodili nabíjet mobily. Perfektně byly zajištěny sociální služby. Ta děvčata tam trávila v domovech důchodců s nimi celé dny a bylo o ně postaráno. Dokonce pečovatelská služba u jednotlivých rodin svých klientů v městech, kde se museli i brodit, tak zajistili pořád, aby neměli nějaké problémy. Takže a nikdo nezemřel při té povodni, ani při těch dalších povodní. Takže toho je třeba si nesmírně cenit. Před Bohumíňáky i před městem je spousta práce, nelehké období, tedy držme si všichni palce. Mým dnešním hostem ve studiu B byl starosta města Bohumín Petr Vícha, který ve funkci už prožil třetí povodně. A děkuji za ohlédnutí za těmi statem 2024. Děkuji. Ze studia B zdravím a hezký zbytek dne přeje Lukáš Kaňa.